čavalen dikhen kadamiro grajoro. Anđel bez 2009 rok, a me žuda kanake manceno do 2012. Ke madan dranglicko dikhen graja ke miro ker. A kaver graj. Kadamiro graj, ke znam dale Afrika. Anđel me znate kare paže popelnica kaj bešel. A ke kada palo Čehi, kerel mangade, a ke kada andale Poljsko le za Anđom. Andale Poljsko, ne stuje tam, hoď robiť. Kurva. Poďte vyjebe von, z baráku bude spať vonka. Choď tam robiť. Honem. Máme konia. Honem. Nestuj, bo te vyjebem tiež taký vonka. Počkej, a za chvíľku s tebou udělám konia gubale. No tak honem, dávaj. Tady je druhý a tady je třetí. Kada Marek Palouci star čavalen. Ten žere, no za 3 a dělá za jednoho. I say yeah, this horse is eating for 3 people, is working for 1. Ken? Samire grajora kalahine čavalen. Máme bužáne. Que diken. Kada Omar andala Afrika. Ta čavale kada čivá pro YouTube. Omar looking. You might. Ďalej. Agar tu zbere ho nahoru. Poďte dělat někdo. No dělej, ležeš to, po tě jebeš bez baráku, honem. Nedám ti jíst dneska. Tak tady ten si zaslouží dneska jíst. Tady ten dneska si zaslouží, tak neutíkáš. Neutíkaj, dneska ti dám pořádnou misku. Bombu. To je z Polska, hoši. Ja Polska. Artur, blíž to je. Afrika, Lukin. Afrika. Omar, sova. Sov. Omar, sov, more. No, tak prepačím, Omar, sov. Lukin, Omar. YouTube. Omar, YouTube. No, dělej, házej. No, tam ty cehly dávej pryč, no. Dávej ty cehly. Do popelnici dávej. Danas na aparaty. Bo ci to zabiorę,